Vítám vás na Očku u dalšího Inboxu. Dneska je hostem kapela Five Angels. Ahoj, holky. Ahoj. Hele, holky, blíží se 1. máj, jo? Tak by mě zajímalo, jestli třeba očekáváte, že dostanete nějakou tu pusu, anebo jestli už jste ji třeba někdy dostali. Co? No určitě dostali a já určitě tradičně čekám od taťky, potom 10 od mýho pejska. 10, jo? A ještě třeba nějakou tu třetí. Bude, jo? No, doufám. A co vy, holky? Co tak já se na 1. máje hrozně těším. A doufám, že se toho dočkám po té noci s letu čarodějek, ale musím teda přiznat, že už jsem 1. pusu dostala. Jo. Tak co, Terko? Tak já se na 1. máje taky těším, ale pusu dostanu možná tak od tačky. Já se taky těším a doufám, že tam nějaká ta pusinka bude. A co ještě Wendy? Já se taky na 1. máje hrozně těším a nevím, jestli tu pusu nějakou dostanu. Ty jo, tak to já taky nevím teďko, úplně se červenám 1. máje. Jestli se chcete, holek, na něco zeptat, tak pište na inbox@očko.tv. Dneska bychom měli s Five Angels probrat jejich desku, taky koncerty a uvidíme je zpívat naživo. Holky vám přinesly nějaké dárečky, jsou tu plakáty, trička, CDčka, o ty budeme soutěžit. V inboxu nás ještě čeká dvojice vyřazených soutěžících z Robina Hooda a taky tipy, kam si zajít poslechnout nějakou dobrou muziku. Teď už je na řadě 1. videoklip a velký hit, který v létě uslyšíte nejenom na všech rumunských diskotékách. Edward Maya a Vicky Gigulina a Stereo Love. V dnešním inboxu je kapela Five Angels. Jestli jste o nich ještě nikdy neslyšeli, a to byste teda museli být buď mimo veškerý sdělovací prostředky, anebo nebýt vůbec v Česku, ale i to se mohlo stát. Tak pak je tady pro vás informace, že Five Angels je 5 holek, které zpívají a tančí, chodí do školy a mají obrovskou základnu fanoušků. Holky, ještě jednou vás tady vítám. Ahoj. Ahoj. No a rovnou se chci zeptat, na čem aktuálním třeba teďkon pracujete? No je toho určitě hodně, teď máme spoustu koncertů, 2 megakoncerty nás se čekají v Praze a v Bratislavě. Konečně se těšíme, navážeme spolupráce s Michalem Davidem. Jasně. No hodně právě jsme dostali teďka nový single, na který se hrozně moc těšíme a naši fanoušci se můžou těšit taky. Ty jo, tak to je skvělý. Hele, a jak velký jsou ty megakoncerty třeba? To jako máte pro 500 lidí, pro 1000 lidí? No já ani nevím, ale já vždycky vím, že tam je hodně lidí a hodně lidí tleská, takže vlastně já bych řekla, že každý náš koncert je mega koncert. Jasně. Hele, a co ten Michal David, vás to baví? Vy znáte jeho písničky, no, Michala určitě. Davida? Jo. No. A kterou třeba máte nejradši od něj? Já mám ráda všechny, my jsou všichni takový hrozně hezký, romantický. Fakt jo? Ty jo, to třeba nevím, jestli Poupata jsou romantická písnička, no ale ne, dobře. A Nonstop taky ne. Nonstop taky ne, Cčka, no. Cčka taky ne. No vidíš to, tak nejsou jenom romantický, teda ty znáš těch písniček. No, já znám vlastně celý jeho album, naspaměť. Naspaměť? A zaspívala jsi si s ním nebo ne? No, v autě jedu po každý. Jo, a ne, přímo s ním, jako když jste s ním spolupracovali, viděli jste se s ním už? Ano, na jeho koncertě jsem tenkrát, jo. A doufám, že to budeme vystupovat na jeho narozeninách, což vůbec není jistý, ale hrozně bychom chtěli, že jeho. Ty jo, no. Tak to by bylo super. To byste se vypadali jako jeho vnučky, ale na druhou stranu by to bylo hezký ozvláštnění. Tak pojďme se teď podívat na to, jak to u holek vypadá, když se třeba připravují na koncert, jak spolu blbnou a tak dále. Tady je máte. Zdjęcia
jsou Five Angels, ohodnotili jsme tady uplynulé video. Holky, hned na začátek, ještě když jsme tady viděli vás, jak takhle spolu blbnete, kolik znáte takových podobných kapel, jako jste vy, který dělají to samý a který jsou třeba i stejně starý a tak? No, moc ne. Ne? A jednu, byste si vzpomněli aspoň na jednu? Asi ne. Ne? No, protože my jsme zjistili, že vám tady roste konkurence. Ne teda, že by jako byla tak velká jako vy, ale myslím si, že se na ně můžeme podívat, jestli nevíte. Pojďme se podívat. Tak je teda fakt, že kapela Luštěla je o trošku dál než vy. Oni už tam ťukají při patnáctinách a to vám teda ještě není. Ale co tady ty holky, znáte je teda nebo ne? No, já znám jejich název, ale já ani jako tu písničku neznám, takže nevím. No, tak je fakt teda, že ještě nejsou tak slavní jako vy, ale možná, že budou taky zajímat vaše fanoušky. Tak chtěli byste se třeba s nima seznámit někdy, že bychom udělali společný inbox, že byste tady byli Luštěla a Five Angels? Klidně. Jo, tak to jsem zvědavá, schválně, jestli se jim to podaří sem přijít a jestli se seznámíte. Pojďme se teď bavit na další téma a to je zatím věc teda, která Luštělu nepotkala, to je zahraniční koncertování a akce, které Five Angels mají. Tak co vás čeká v zahraničí? Nás čeká mega koncert v Bratislavě. Měli jsme tak vystupovat v Žilině, ale ta nakonec padla. Mm-hmm. A potom nás vlastně, potom se teda na Slovensku moc těšíme. To nás tam čeká taky hodně koncertů. No. Jasně. A vy jste měli být na nějaký lodi taky, že jo? No, měli jsme být na lodi, na nějaký zaoceánský lodi. Mm-hmm. A nakonec jdeme do televize, takže jsme to museli vlastně zrušit, mm-hmm, ale na příští rok jsme objednaní a těšíme se, že jo? No. A to má být nějaká soutěž, jo? No, ona to má být nějaká 4denní soutěž, myslím. Mm-hmm. Tak to je hodně zajímavý. A vy místo toho pojedete na nějakou jinou, jsem slyšela. To bude někde v Itálii nebo kde? To ještě nevíte, jo? No, to je pro vás překvapení. Já jsem to překvapení. Tak to jsem možná teďka vám něco prozradila. Pojedete na nějakou soutěž do Itálie, jo? A tam budete teda jako reprezentovat Česko. Jsem zvědavá, jak vám to bude, holky, a budeme vám držet palce. To mi za vás. Pojďme si dát soutěžní otázku, kterou dneska pro vás máme. Holky vám, jak už jsme říkali na začátku, přinesly trička, pak jsem tady koukala, jsou plakáty, hodiny, tady jsou dokonce, pak takový vak, tady je jeden, pouzdro na mobil a ještě co tady, to je peněženka, že jo, tohleto, to je peněženka, žlutí. Tak ještě tady je taky peněženka třeba. A my se dneska ptáme, jo, kde bude nejbližší koncert Five Angels. Pozor, ještě jsme to tady neříkali, budete si to muset dohledat případně někde na internetu, pokud to nevíte. Nejbližší koncert Five Angels může být buď v Praze, v Ostravě, anebo v Brně. Pište na inbox@očko.tv. A teď pozor, já bych poprosila, abyste se všichni podívali na holky. Holky, teď bude hrát Justin Bieber. Yeah!